Takhle vypadá momentálně budova na nároží Palackého ulice a Eliščina nábřeží. Panuje tady čilý stavební ruch a objekt za pár měsíců začne sloužit veřejnosti jako moderní infocentrum. Město stálo před rozhodnutím, co se spustlým a schátralým objektem na Eliščině nábřeží. Byli jsme zásadně proti prodeji tohoto objektu a rozhodli jsme se jít raději cestou. Na jejímž konci bude moderní infocentrum města, které bude sloužit lidem. Dojde k samozřejmě k rekonstrukci celého prostoru, k sanaci a ke stabilizaci. Nové a moderní infocentrum pojme informační a rezervační systémy týkající se dopravy, kultury volného času a mnohé další do jednoho objektu. Součástí bude i pestrá nabídka společenských akcí, atraktivit a nejobsáhlejší informace z dění v krajském městě. Bude vybaven vysoce moderní technologií, která samozřejmě je finančně nákladná, a ten finanční rozsah je nákladný také z toho důvodu, že sklepní prostory musely tedy být sanovány, a to si myslím, že také přispělo k navýšení finančních prostředků. Je třeba říci ale, že 85% celkových výdajů způsobilých bude hrazeno z rozpočtu Evropské unie. Toto nové infocentrum nahradí stávající na Gočárově třídě. Jeho provozovatelem bude rozhodnutím Rady města Hradecká kulturní a vzdělávací společnost.